le date de ma Zrovna přijíždí i ze Zora. Tam, no. Na Omnický. Jo. Tam to jde 10.20. Kde? 33. Na skalnaté pleso. Ale musíš jít, víš, ne? Teď to? Ne, teď. To? Na skalnaté pleso, kde je 20 minut. Míň. 20 minut, a to bylo druhá samé. Myslím si, že to jde rychleji, než tak tam budeme ještě dřív než 10 minut. Natáčím 3 minuty. Ale Oni to jsou. Čipovka, až to budou chtělejí čipovku.
Вершок, да? Йо, ну. Ну, что, если так, то на хату.